hodně tvrdý. Ten podvozek v tomto stavu, co je, tak je tak nějak na střední úrovni. Jo. Dá se samozřejmě nastavit ještě tvrdší. Jinak je to verze kombinovaná, když potřebuju, když jedeme takhle, tak je zadní kolka. Když jdem do zátahu, tak se zapnou 4 kola a prostě jde to obě dvě na jedno. Proto necítíte žádný podsmeknutí, podrábnutí, prostě ty 4 kola to dobře. Skutečně, já tady snažím se na stovku, my jsme se potom trochu rozjeli a už jsme na těch 150. Přesně. Ani ta rychlost tolik nepřijde, máte tam 150 a myslíte si, že tam je 110, 120 a to je trošku zrádný.